Kdybychom měli realizovat, řekněme, neutralitu, dobře, řekněme, že tedy bychom vystoupili z NATO, což v zásadě není velký problém, rozhodně bychom museli vystoupit z Evropské unie, ta nás podle mého názoru ohrožuje víc než NATO, a to z jednoho důvodu. NATO není dirigistická organizace a nikoho nenutí, aby někde něco dělal a něčeho se zúčastnil. Z NATO lze odejít jedním dopisem, takže ať se to komu líbí či nikoliv, já vnímám NATO jako podstatně demokratičtější, byť tedy silovou organizaci, než Evropská unie. Ale jak říkám, především vystoupit z Evropské unie, odvolat naše vojáky z Bundeswehru a odvolat naše vojáky ze zahraničních misí, které nám nic nepřinášejí. Kdyby nám ty mise přinášely nějaké bezpečnostní plusy, nemám žádných námitek. Kdyby nám přinášelo nějaké finanční výsledky, že by se k nám valila zadarmo ropa, zlato, platina, já nevím, hurá, proč ne, dobře. Tomu říkám aspoň funkční kolonialismus, ale my jsme ty blbci, kteří ten kolonialismus vybojovávají proto, aby na něm vydělávali jiní, což se mi zdá naprosto stupidní. A takže vojáci doma, struktura obrany státu. Zaprvé je tu armáda, která by měla bránit proti vnějšímu nepříteli. Pak je tady policie, případně četnictvo jako její složka, kteří by měli bránit proti vnitřnímu nepříteli. A vzhledem k tomu, že armáda je mrňavá, policie máme sice téměř dvakrát tolik, než jsme měli kdysi v celém Československu, a přesto kriminalita vzrostla čtyřikrát, tak ta by se měla rozhodně někam jinam posunout, než je. To znamená, policie by měla dostat takové pravomoci a měla by možnost fungovat tak, jako fungovali četníci kdysi za Rakouska-Uherska. To znamená, že policista i jeden, když byl někde sám, tak vzbuzoval respekt, byl vážen a neváhal prosazovat zákon. Dneska je policie v pozici, že se pomalu bojí zasahovat, aby je někdo za to netrestal, což je podle mě naprostá katastrofa. Je to přesně důsledek toho euromarxistického pojetí, kdy si může každý dělat, co chce. To je, pro mě je to něco naprosto nepředstavitelného, a protože pořádek je dokonce i ve světě zvířat a my se ho snažíme zlikvidovat, přitom to je jeden ze základů civilizace, zákon a pořádek. No, k tomu by bylo třeba, a to zcela rozhodně, aby existovaly fungující občanské ozbrojené skupiny. Já jsem to nazval kdysi aktivní záloha policie České republiky, a tyto skupiny by byly nasazovány k ochraně hranic při různých katastrofách, při, řekněme, i obraně území. Mohlo by se to kombinovat s dobrovolnými hasiči, když to řeknu úplně do detailu. Já jsem toto navrhoval několika politickým stranám, nikdy to nikde v žádné nevylezlo. Je vidět, že naši politici mají větší strach mnozí z ozbrojených občanů ochotných bránit svoji vlast, než z nějakých přivandrovalců a teroristů a narkomafiánů. Ano, a ty jsi to rozlišil mezi armádu a policejní složky. Kdyby jsi se měl zaměřit specificky na armádu, já neznám žádný moment, nebo sílu, faktor, nevím, jaké slova ještě použít. Nejsme na univerzitě, mluv, a tak by lidé rozuměli. Dobře. Neznám zdroj vojenského ohrožení republiky v tuto chvíli. Armáda přeci prvotní poslání spočívá v tom, aby bránila vlastní území proti potenciálnímu vojenskému napadení. Tak to vždycky bylo. Já neznám. No. Nebo ne? No, tady jsme trošku na ledě, bych řekl, protože vojenské napadení může a nemusí mít formu tankového útoku. Jestliže by se k nám začali valit jacísi migranti, tak já to beru jako normální vojenské napadení. Dobře, já jsem k tomu směřoval. Čili ty sám připouštíš, nebo jestli jsem tě pochopil správně, víceméně souhlasíš, že v našem okolí nejsou žádné armády, které by se připravovaly na to, že na nás zaútočí. A že skutečná bezpečnostní rizika spočívají v něčem jiném. Přesně tak. Jak jsem říkal, v Evropské unii a v afroislámské invazi, jak já to hodnotím.
Dobře. Vojensky nás nikdo neohrožuje. Nějaké tahanice ze Slováky o nějakou kapličku, teda z Poláky o nějakou kapličku je nesmysl. Ze Slováky problémy nemáme, z Maďary dneska taky ne. Z Rakouskem, kromě sudeťáků rakouských, taky ne. V podstatě největší ohrožení vojenské, když to řeknu blbě, jsou Němci, kteří by mohli dělat problémy, pokud donutíme jejich firmy, aby u nás platili daně. Jasný. Dobře, soustředíme se na onu, jak ty říkáš, afroislámskou invazi. Jak bys viděl efektivní, řekl bych, mechanismus, způsob obrany našeho území proti rizikům, která leckdo zlehčuje, ale my oba víme, že se to naopak může zvrtnout velice nebezpečným směrem. No tak museli bychom se vrátit k tomu, co jsme zlikvidovali v roce 1990. Zajistit jednoznačnou efektivní obranu hranic, to znamená postavit pohraniční stráž jako součást ministerstva vnitra, protože to chrání vlastně území od hranic dovnitř, když to tak řeknu, a pořádek na území. S tím, že vzhledem k tomu, že máme všeho málo, no tak by samozřejmě spolupracovala především z hlediska svého technického vybavení, případně nasazení lidí, armáda. Já jsem to kdysi spočítal a v hrůze jsem zjistil, že i kdybychom vzali celou armádu, tak není schopná bránit celé naše hranice. A co se týče ministerstva vnitra, tak si musíme uvědomit, že teda ta funkční složka policie, to nejsou zdaleka jenom ti policisté, co jsou schopní prostě vzít do ruky zbraň a jít bojovat, ale tam je halda úředníků, kteří jsou z tohoto hlediska poměrně málo využitelní. Takže tady je to skutečně o tom, co jsem navrhoval, postavit pro policii zpočátku několika tisícový sbor v podstatě pohraniční obrany. Tak dnešní technika přeci dokáže například detekci, zjišťování, jestli někdo překračuje nebo nepřekračuje hranice a podobně, mnohem efektivněji, než tomu bylo před nějakými 50-60 lety. Čili jestli nebo ne? No dobře, a můžeš mi ukázat kameru, která někoho chytne za límec? Ne, já se k tomu dostávám. Ale rozumím tomu tak, že v minulosti lidská síla byla nezbytná i, abych tak řekl, k rekognoskaci, jestli někdo někde proniká nebo ne. A nejenom k zásahu, kdežto dneska tu první funkci, tu první roli můžeš v podstatě přenést na moderní techniku a pochopitelně musíš disponovat lidskou silou náležitě připravenou a vyzbrojenou, která dokáže zasáhnout, pokud dojde k průniku prostě přes státní čáru, o povaze, která je nebezpečná pro naši bezpečnost. Každé ilegální překročení hranice vnímám jako nebezpečí. Pokud někdo přichází po dobrém, ať přijde legálně. To máš pravdu. Kolik lidí by si odhadoval potřebných pro tu dnešní, jak říkáš, pohraniční stráž? Zhruba 10 tisíc. Nově, jak si rekrutovat, protože armáda... Ano, nově rekrutovat. Já si myslím, že bychom lidi našli, obzvláště v pohraničí, kde je mnohde nezaměstnanost. Mm-hmm. A řešil bych systém zhruba stejně jako v Izraeli. To znamená vyčištěný pluh, který by byl absolutně přehledný, s tím, že kdokoliv by ho překročil, by na něj bylo po první výzvě stříleno ostrou municí. No... A mezi tím funkční hlídkový a ozbrojení bojoví roboti ve vzduchu i na zemi. Vidíš to tady, za to, co popisuješ, chtějí zavřít do vězení 95-leté politiky dneska. Jeden zemřel před několika hodinami. To je ale chyba, protože pokud nemáme zajištěnou bezpečnost, tak nemáme na hranicích nemáme ji zabezpečenou nikde. A kromě toho, pokud si vzpomínám, a stále to platí, tak jak vojáci, tak policisté mají právo nosit zbraň a mají povinnost ji použít. A to, že tyto zbraně nepoužívají, už počínaje na pobřeží Evropské unie proti ilegálním migrantům, je zásadní porušení této služební přísahy. To je svatá pravda.